Recenze. Bude to recenze na tank T20. Ten jsem si vybral. Protože jsem na ní dostal třetí. Hvězdičku nebylo, tady ještě není. Není. Takže to je poslední bitva, kdy jsem hrál T20 s jenom ze dvěma. Začneme replayem. To jsem driver. To útok. Útok a encounter jsem si relativně dávno znovu zapl. Takže když se podíváte, co za hráč to hraje, tak je jasný, že na farmění toho damage je to lepší, prostě než normální standard bitvy. Všechno, co v těch gameplayích uvidíte, tak jsem někde okoukal, nebo někde vyčet. Náhodou bude něco z mojí vlastní hlavy, to zmíním. Tady tu pozici jsem zaujal, protože vím, že při tom útoku mají útočníci tady silný spot a pocud se dá dobře counterovat. Vidíte ty lidi, co tam jsou, a můžete jim zabránit v tom, aby farmili vaše heaveny. A co nechcete, tak hrát to jako půlka tady tím našeho, který jsou tady zakampení na těch dunách nahoře. A co si jako sledujeme. Takže jsem všechno vystřelil, už jenom goldy teď. Když jsem tušel, že to asi poslední bitva měl asi nějaký 94,5%, tak jsem se to snažil už ukončit. Tady zasla naše fialová, ta 37. Další výhoda tady do té pozice je, že máte pod kontrolou vyprvat ty průjezdy. Bohužel já tady nemám zrovna nějaký extra support za sebou. Tady pokus na odetra. Neskušený. Když prohráváme oba tanky, tak rozdíl v HPčkách není s tím. Není proč panikařit. T69 to byla spotnutá na hranici vlastně free range. A jako asi jste přepsal potom. Tady, když se podíváte, tam to není, nejsou v Numberboxu, ale asi tady to ty všichni jsou úplně ze hry. 1, 2, 3, 4, 5, tam to je finále 5, 6 lidí, teď to je úplně k ničemu. Tady jdete speciální tah, vytvoř si vlastní hnízdo. Myslím, že v téhle hře jsem měl docela štěstí. On to potom přijde, že to ještě tak nemám není. Mám třeba vidět v těch dalších kterých je, takže hodně střílem bez domíření. Je to daný prostě tím, že když tam zůstanete, tak přece na to dobré sedličku nějaké. Třeba to hodně změní, to je ideální a chcete se vystavovat na přátelský palby, co nemůže. Takže když jsem na chvilku zůstal, už jsem hodně dostal zpátky. V podstatě velká část té hry se odehraje právě tady na tom kopci, protože když si kliknete, tak vám to dává třeba to strašně. Máte jako to taky to velký část mapy. Tady už jsem si právě myslel, že pomůžu. Tak jsem tam pohodl. Zase nahoru zase zpětný. Bohužel nikdo zašel tím, to se není postavený tak, aby z toho vznikla nějaká velká výhoda pro nás. Tady jsem dostal pocit, že je to mě.
na soupeře se tam se rozhodli, že mě nezabijou. Tady už jsem si řekl, že toho mám dost, že jsem prakticky na ránu, takže vezmu čáru. Naštěstí naši kempeři byli na správných pozicích. Stále pouštění stočení. Odpěn gun. Tady bylo v podstatě jasný, že ty soupeře nás už asi nestihnou vystřílet nebo obsadit tu základnu. Teď jsem se snažil ještě nahlédnout nějaký další důvod. Jo, a zase vidíte, že vlastně ty naši spoluhráči tady se rozhodli, to prostě nevím proč, tady proč ten tady ještě tady je, ne, tak nevím proč. Jo, všechno, kdybyste chtěli honit taky ty Marks of Excellence, tak je důležitý prostě ty tanky detrakovat. Detrakovat je taky dost důležitý. Protože se to počítá prostě si asistovaný damage a ty detraktová můžou při těch hvězdičkách hodně pomoct. Pak další věc, takže zrovna to bude vidět při tom YouTube na tuhle strojku s tou T20, teď je to podmíněný i tím, že už mám posunále HTček. Ale kdykoliv je to možný, tak se snažte, abyste nebyli první, kdo tam jíždí do toho střetnutí. Tady je to úplně extrémní, protože tak je strojka, to je nějaký trouba asi, ale ten prostě stýká, ale 85 nespustí oči, když tady tam okres má okolo mě, tak je to bylo dál tarány. Nebyl to byl. Tady jsem jako chtěl pryč a tak jsem se to vyspělal. Tam až musel nějak nedařilo dorazit. Tam musím si vystřelit na stěch. Bylo zrpěné všechno. Tak, starty ze hry. Určitě to nebyla manipulativnější hra, ale bylo se postačilo k tomu, aby jsme se přehoupili přes 95%. Když se podíváme na damage. No asi hezký. Moc jsem tady tady naspotil. Myslím si, že něco jsem tak nějak víc spotil. To bylo to eránko. No, pak to bude sami taky drobáky. No, nebudu vám lát, hodiní těch vizdíček mě na Coca-Cole a na pravý munici vyšlo dohromady asi na milion. Co se pancíře týče, tak 64, 89, není to jako špatný, zem to moc ten pohodlivý tank, ale žádný závěr to není. Nicméně máte třeba 150 strany, ty boky, takže jsou to 64 mm, takže to není jako, že to na vás zaměří, tak automaticky trefí. Většinou, když se vám povede nějaký náhodný úhel, tak odrazíte. Ale jako určitě ten pancíř není nic, co byste se mohli nějakým způsobem spolehnout. V čem je síla toho tanku, tak to je jednoznačně jeho dělo. Když se podíváme proti všem medium tankům na sedmý úrovni,
tak máte nadprůměrnou penetraci, už na APčku, nadprůměrnou alfu, podprůměrné BMko, to má si myslím svoje. A že nevítáte, tak mezi těma sedmičkovýma metkama jste asi nejlepší scout, máte výborný dohled, máte parádní kamo, jste docela pohyblý, jediný takhle z hlavy, co mě napadá, tak je pohyblivější snad kometa, ale to má zase o něco horší kamo. A jediný, kdo je na tom o něco líp s pancířem, tak je T34-1, to má jakoby má vyšší alfu a vyšší penetraci, ale ty substaty na té zbraní jsou prostě špatný. A zbytek těch sedmičkových merit tam mi nenapadá nic, co by stále za řeč. Já sám jsem vozil nabiják, skládanou optiku a vertikální stabilizér. A když se na to podíváte, podíváme takhle a ještě Coca-Cola, protože jsem loupný. Posádku jsem měl prakticky se 100% kamen. Snad až na pohled, teda to bylo asi 83%, tak už nevím. Tak vidíte, že ty kamo bonusy jsou fakt pěkný. Nebo 30%, když stojíte, 23, když se hejbete. Když střídíte, tak máte 8%, to je paráda, to se pak ukáže taky v tom jednom replay. Prostě ten tank je hodně, kudy, prostě je dobře maskovaný, špatně se spotuje. Naopak vy s tou skládanou optikou a zídlem máte parádní dohled, takže docela si spotníte sami. A vlastně díky této kombinaci toho vysokého kama a pěknýho dohledu nejste ztracení ani v dobíkových bitvách, to se pak taky ukáže. Další díle je, že jste snad, já myslím, že jste jediný sedmičkový tank, který může používat vertikální stabilizér, že potom ty staty vyletějí úplně přes střechu, tam už máte fakt docela ty, jako oproti průměru jste na tom vysloveně na průměru. Co se mobility týče, tak máte podprůměrný motor, ale zase máte dobrý ty koně na plynu, tam vás se přetáhne, myslím, jenom ta kometa. A co se soft statů na pásech týče, tak tam je to s kometou hodně podobný, se podíváme na ní. No, dokonce máte i lepší soft staty než kometa, ale to bude možná daný tou, to bude možná daný tou kolou. Já myslím, že kometa je má dost tohohle, protože to vydám pryč. Takže tam to bude tam hodně podobný. Tak jo, potom nezapomenu zmínit, máte úplně OP APCR, máte APCR s penetrací 243 na 7 týrů, to je penetrace, kterou v podstatě disponuju desítkový metka, takže tam neexistuje nic, co byste neprostřelili zpředu. Sůhovaná S75, jak napadá STIčko, ty super tvrdý dvojkový heaviny, ale jinak nemáte problém. Navíc kanon máte 90 mm, takže já nevím, třeba i jestliku můžete prostřelit na ten kickspot, že to máte na overmatch nahoře na té věži. To dělo, i když není nejpřesnější úplně, tak dá se použít ke stajpení, není tam s tím problém. To by bylo stanking spektra, super všechno. Tak tohle je zase K20 logicky k Narchairu. Koukám, že jsem si vybral sem Reprej, kde máme nějaký dobrý týmy. Myslím, že se to padí tým, jako vidím. Ne, to nevadí. Tady jsem se rozhodoval, kam pojedu. Se pojedu na tom střel. Ale já jsem se na to vyprd, protože jsem si říkal, že oni mají to složení týmu daleko rychlejší. Měli tam ty dvě dobytý mechka. Jsem se tam napřímo přestřelovat nechtěl. Tak jsem se vydal tady tam na tu pozici, což je, jak se ukáže, no, dobře se ho tam teď snajpí, vy jste vlastně mimo jejich spot range z toho vršku, ale furt je máte v renderu. Když je někdo pro vás nasvítí, tak je tam můžete pěkně solit z boku. Není to úplně nejaktivnější hra, ale zase byl jsem tady na spotku, ta hra byla plná prostě osmiček, devítek. Nemůžete jako tlačit proti, zdi. Ale jak se ukáže, tak ten můj odhad s těma rychmetkama byl správný, protože já si myslím, že na tom střelbu nakonec snad skoro všichni. Jo, tady vidíte to APCR, kde se osmička,
já nevím, jak to bude, ale bez pití. Tak jsem se nechal spotnout, tam to té 40 vycházelo do toho přední. Naštěstí náš tým to tam docela vyřeší. Tady jste viděli, že jsem vinkl takhle, jo. Že ten pan prostě, i když není nějaký super, tak prostě přece jenom je. Tady mi dostane pásy. Karnevrou. A už zase prohrávám na doping. Nevím, jak moc jsem tady svýmu týmu pomohl k vítězství tady takovým gameplayem, protože fakt jsem jako sniper, jako by jsem kanibalizoval na tom, co vytvořili ty ostatní spoluhráči, co mi naspotili. Ale zase, tady jsem viděl, že to FCM dostalo, takže já si spotnu, protože FCM nemá žádný kamo a nechtěl jsem tam kupovat rány za ním, tak jsem si prostě odjel pryč, aby když už tam je někdo střílet na stepo, zase, tak abych to nekoupil já. Tady byla taky velká výhoda, naprostá nekompetence těch protihráčů, protože oni furt zůstávali v místech, prostě já jsem měl jenom střely zadarmo, já jsem měl farmit damage. Není to úplně jakoby taktický reální gameplay, asi se z toho moc nevykouká. Ale prostě je to prakticky reální hra, když chcete prostě ohnit tu hvězdu. Ty nepřátelé se vám jenom vystavujou, ale prostě jenom střílíte a střílíte. Jinak, jak jsem říkal o tom, že T20 má nízký DPM v porovnání právě třeba s Kometou, tak já si myslím, že to DPM není dost tak zásadní, pokud ten DPM vrátí do střetu prostě na 20 metrů. Protože když ta Kometa by chtěla dávat to samý damage co já, tak tam musí zůstávat prakticky non-stop tyčouhla, aby mohla prostě furt střílet, aby to DPM uplatnila. Když to já si já můžu střelit, v pohodě se schovat, když potřebuju. Tak si zase vyjedu za těch 8 vteřin. Prostě nejste tak často vystavení tý nepřátelský palbě. Když podle mě prostě stále platí, že vysoká alfa je prostě lepší než vysoký DPR. Ale s vámi to není. No a tady se právě soupeři nechali úplně sklízet, tam na 6 a jednička, jeden pancer, ty to tam svítě, já nevím, proč je prostě nepřijeli. Kdyby to tady provalili tím středem, tak prostě dostanou se ke kepu, tady vyřídí ty dvě osmičky, jo. Teda ty nech by se vrátili. Já obecně si myslím, že vlastně ty heavy push vždycky tady v té oblasti jsou úplně zbytečný, protože ať vyhraje, kdo vyhraje, tak konec musí prostě překonávat tadyhle ty otevřené zóny, které většinou bývají obsazení TDčkama. No, tady to ještě bylo furt takový napínavý. 5-5. Si jsme vedli na háčka, ale ne o moc. Tady je vidět ten velký rozdíl rychlosti střely mezi APčkem a APCRkem. Nicméně ta penetrace 160 tady na ten trooper v pohodě stačí. No a jestli všimnete, tak já jsem se prostě prakticky celou hru, že už tady nějakých 4,5 minuty já jsem se nehnul od toho šutru. Už mám nestřílených o tom tu 2,5 tisíce limitů, soupeřů mi to asi jedno, na to, no, si jim to nevadí. Jasně, že jsem se namítnul, že oni mě nemohli spotnout, ale prostě když věděli, že o tom tu dostávají, tak nechápu, proč chodili po tý jako vnitřní straně toho kopce. Ale mi to přijde, že to nikdo ani neskoušel vybit tím venkem. Tady už těžko někomu něco zazdívám, si těch nepřátel. 12-7. Už se asi říkají, aspoň si navstřílím. No, tady jsem přišel do poslední APCR, protože jsem si ho nebyl na toho pekná.
protože když to taky není zrovna extra tvrdý tank, tak přece jenom ta vidíčka něco dá. Ale mě takhle vyjel, dostal na průvozek a tím skončila tato hra. Nakonec jsem to nastřílel 3800, když jsem v rybitkový bitvě druhé na damage. Dostal jsem tank snipera, protože skoro 3000 damage, tam byla 5000 damage, prostě z sniperský vzdálenosti, že. Udělal jsem kotel, protože jsem vystřílel těch 9 APCR, tak to pak za 20. A zase když vám to takhle vysype pod tím textu. Ale mi to za to prostě stojí. Tak, to je zase 9-ková bitva. Zase koukám, že máme nějaký lepší tým. Když oni tam mají to jedno fialový teda. Pak ten zbytek tým to asi dorovnává teda. No, tady jsem si řekl, že nemám žádný scouta. Ani tady tak je, ale vlastně já jsem byl, no, nebyl jsem jediný, byl jsem jediný takový scoutovací metro a podle mě jsem byl jediný jako ochotný ke scoutingu. Takže jsem okamžitě od začátku to napálil tady vlastně tý jasnici na ten roh, abych mohl spotkat ty jejich heaveny, který postupují do toho města. Čímž vlastně všichni ty kempeři, kteří tady vždycky prostě jsou. Vždycky tady byl nějaký kempeři, který zůstal na tom kopci, tak byl mi šanci tam dát prostě hned ze začátku do těch heaven nějaký damage. A ty heaveny, než dojdou do toho města, tak dostanou pořádně nacucháno. Tady je třeba připomenout, že to je teď 9.6 a myslím si, že už teď 9.7 to bude přidělený. Že už to takhle jednoduše nebude, protože myslím, že Wargaming tady protáhne nějaké město až do zadějiš, aby se právě předešlo tady do tomu hraní. Takže když jste si tady nenafarmil, tak už se asi ani moc nenafarmíte. Každopádně to ukáže ty skautovací schopnosti toho tanku a potom v té závěrečné části vám to ukáže, jak vlastně jednoduše se dá bránit ten cap. Už se nebojte, to je to toto. No tady už jsem přišel, že je trochu zlé, protože vlastně podle mě nepreferuje to naše ještě vůbec nic a enemy už jsou ve městě. Takže jedinou dostal si páně ty sedmičko a jízko. Škoda svalt. No a zase jo, všimněte si, že předtím, než jsem hantil ty hvězdičky, tak jsem vždycky měl první náboj nabitý goldový. Podle mě je to zvyk, který prostě jenom díky tomuhle, prostě se vám zvedne ten herní výkon. Protože nikdy nevíte, koho potkáte, když teda nemáte nějaký blbý goldy, jako jsou nějaký hýty třeba. Ale tady jsem mohl pěnilo kvůli dátečkem, ale na druhou stranu jsem třeba mohl potřebovat to APCR-ko na to STIčko nebo ST1 nebo co to je. Tady koukám, že jsem zapomněl přepnout s tou druhou. Myslím, že to mi to dojde. Tak už to nechám dobít. A... máte minutu a půl ve hře, už 700 lidí jsem udělal, je skvělý, tím způsobem se nasvítil. No, jsem nedoměřený výstřel, prostě když víte, že nebudete potřebovat během těch 8 vteřin, 7 podle toho sítání, tak je lepší to prostě zmáčknout a pak si přepnout, než prostě to nezmáčknout a čekat, až vám zase někdo někde vyjede. Jak se říká, tak netrefíte 100% výstřelů, který nestřelí. No, tady už jsem viděl, že je zlé, že ten spodek už padne. A mě by bylo jasný, že tady už jsem se nastřílený. Takže jsem se rozhodl, že rychle přejedu, tak by do toho byl tý artyně. Protože neexistuje způsob, tak oni by mohli úspěšně kepnout, když vy máte tady v tom dělíku na toho, kdo aspoň trochu něco dělá.
Já už vám říkám, až prostě naši borci zajímou postavení. A začnou to si padat na přátel. No, tady jsem tušil, že ta strojka tam projížděla, tak mě spotla. Správně jsem tušil, ale jsem to zacoval ještě dřív, než hodně ta žárovka. V podstatě takhle mi to vyhraná hra, která prostě tady naši kolegové se flákají buchy, kde je buchy, proč. Já nevím, co čekali, že tam objevějí za poklad. Jsme chudáků dvě stavice rozstřílili baráček. Tady jsem myslel, že to předvedem s ten konferol. To je asi pomalej, ne? Jsem nepovedlo prostě dostatečně rychle provezit do toho mostu. Tam kluci s AFK brzí lidi sedmičky celých postů. No a tady neubrzdil. Zkušený výstřel do tmy. Tady jsem mohl nabíhat, no. To je vlastně jediný důvod, proč ty hečka vozí, jinak to ani nenabíjí. No a tady prostě vidíte, co se stane každým kemperu, že jo. Vemte si to, dvě osmičky byly spotý až teď ke konci hry. Nevím, na co tam čekali, nevím, proč nejde třeba tady svým Conquerorem, ten mi pomohl, že jo. Ta 50-stovka, kdyby se tam jenom jednou vysypala, tak je hnedka tam dole. Prostě kdo kempí, tak prohraje. Tady myslím, ještě zapálím toho Pershinga. A tím to tak nějak zasne. Oni mě oba dva viděli, že tak si hnedka řekli, že mě smažou a teda za mnou jde prostě celá kavalérie. Jsem trochu zatýpány. No, tomu... Ještě trapně jako lama na auto. No, tak to bylo. Hry jsou tady. Byla podle mě jedna z takových těch povedených, protože jsem skončil zase druhý na demíči, kde jít větve. Skoro 14 XP. Když se na to podíváme, tak mám skoro stejně na svíce jako na stříleno, takže tady bych nějakou svůj užitečnost pro ten tým asi nespochybňoval. Na rozdíl do toho Rechairu, tam si fakt myslím, že tam jsem to jenom farmil. Tam asi i kdybych nebyl, tak by se mi spíš našel nikdo jiný, kdo by to tam nastřílel do nich nakonec. Tak zase to je 20 na Kareli, konečně je to nějaká bitva, kde jsme měli jakoby statisticky horší tým. Když se podíváte na to složení toho týmu,
a na rozdržení těch hráčů, kteří sedí za tím tanku, je jasný, že vlastně všechno, co je u nás rychlý, tak za moc nestojí. Takže by teda soupeři tam měli nějakou díru krom toho Shermana, ale přece jenom ta kvalita je tam vyšší. Takže i když jsem se rozjel k tomu kopci, tak jsem byl ještě přesvědčený, že dojedu až na ten kopec. Kdyby za mnou jeli asi všechny ty metka, všechny ty lajtka, tak bych se na to asi pokusil, ale tady už vidíte, že prostě jdou kamsi, že Sherman tady kempí, 37 jde spotit středem. Takže jsem se rozhodl, že to zaparkuju na tom sniper postu a tady bude právě vidět ten parádní ohled a parádní kamo. Takže okamžitě jsem spotnul lajtko, já nevím na kolik metrů. Myslím, že co okolo 360 metrů to tak bude vidět. Vlastně teď on tam projíždí ten Panther a ten je 360-370 metrů daleko. Já jsem myslel, že na něj byl někdo jiný v střelu. Nikdo jiný neměl. Tak zase co je pozdě, já asi jsem přišel v jednu ráno na tu KV-13, která jela za mnou. Tak je hned 241 pryč. Ok, ještě snad půjčka na pásy, ani nikdy odkud chudák. Jo, všimněte si to kamo, vidíte jedničku, je tak příkladný, že jsem ho spotl prakticky na kraji, že jo, tam vidí výhranč. Kopec se je samozřejmě nevyhrál, takže tadyhle ty mají potom hodně jako krušnou chvíli, tak 37 je tam spotí, že jo, takže dostávají ze strany všude. Panáček tam vystřelil naslepo, správně odhad, ale stejně neproběl. No tady já, jako, co jsem mohl dělat, že by to tam projet a předjet všem těm letem předdělá, možná i tomu Tigrovi, kdyby vyjel. Já to prostě pancíř nemám. Tak jsem změnil lokaci. Čímž je ta T20 fakt dobrá, tady když si všimnete, tak to bez potí, to tý rovince prosím, že to 40 jede. Tady hnedka se jedu nalepit na nějaký šutr. Artina je hře nemětná, ale... Můžete si všimnout, že hodně používám auto, jen. Protože při střelbě za jízdy je to prostě... jednodušší a na takovýto předměření je to taky lepší. Prostě my si autoimem zamknete nějaký tank a ono vám na to dělá totální mítingy. Tak můžete jezdit, nemusíte se starat o to, jestli dobře vytříte myš. Pak si jenom vypnete, poměříte, vystřelíte, zabijete, pošlete do garáže a opakujete. Zase sniping, ale to se dá dělat, jo. Když tady hájde, to se rozhodnem, že to je dobrý nápad, jet nějakých 200 metrů bez kvítů, tak prostě je to dobrý nápad, jo. No a tady, když si všimnete, tak to právě nevýhoda toho kopce, protože tady jdu jeden, dva, prostě strašně moc tanků je tady vázaný a de facto nedělají vůbec nic. No, to je ještě nějaký terečko a potůvka. A oni místo, aby to prostě snažili z toho vršku, aby tady prostě smazali to naše, tak se tam s nimi přestřelou asi přes roh nebo já nevím, co tam dělají. Takže vlastně nám dali čas, aby oni to tady vyčistili, že s tou mojí pomocí. A my už tady vlastně tady můžeme flanknout kolem dokola, to už je konec. Můžou mít jako celý obsazení klidně dva, ale to můžou mít.
tady už je to vlastně zase jenom takový jako dočištění, že celý ty situace. Teď už se asi ani kdybych nedal mě rádo, tak už to asi stejně bude. Ne, tak proč by se člověk nezastřílel, že? Chudák kávečko, skiller, nepotřebuje nasyčená. Jo, a tady je zase vidět, prostě nesnažte se, když jsou té 20 úplně první. Když tam jedete takhle druhý, tak ten nepřítel už dále, když se prostě všimnul. Já jsem mířil na pásy, jo. Takhle z ty druhý, ale to byly bez damage, proto je chové. Naše to je 37, jako hrdinským střelem se středí tam čtyřku a je dobojováno. Tak, bylo to další ESO, tentokrát to bylo na topu, ale zase ten tým nebyl statisticky nejlepší. Povedlo se mi tam nastřílet něco přes 3000 damage, zase skoro 14 XP, no, zase se něco 2000 na síce, to není komik. Jeden dům se nasíčuje, to je 37, 73, 80, 80, 340 tigr a 1500 nějaký druhý tigr. Tak já myslím, že jsem tam sítil ze spoda někoho. No, takže to paní asi tak. Tak, ještě se mrkneme do garáže, jak ta té 20 s těma celá hvízdička nevypadá. Měla to teď nějaká svačná ještě. A co říct závěrem, že jak je vidět, posádku se neměla nějakou ultra nabušenou. Měla dodělaný první perk a tady jde to tam naskákalo vlastně během přeexpování toho tanku. Tank je to podle mě parádní. Ta kombinace prostě pěknýho dělá. Pěkný pohyblivosti, super kamo a super dohledu z ní dělá. Je to přirovnal k Leopardovi. Akorát, že bylo tři týdy níž. Takže vlastně všechny ty výhody, které tam jsou, tak jsou znásobení prostě. No, protože ten váš Juren znamená na tom 7. týru daleko víc, než prostě ten Leopardí na té 10, protože tam potkáváte tanky, které mají třeba v Juren ještě 350. A vy máte prostě osazení equipment 462. Ten pancíř, když není to nic zázračního, ale není to ani papír, prostě, ze kterým byste se báli, že tam přijede třeba nevím, ten pitkový německý scout, ten Leopard s tím autokanónem a každá rána projde skrz. Takže ten pancíř je na metko docela obstojný, zvláště na takhle pohyblivý metko. Tanku bych udělal 10 bodů z 10, za první za to, jak mě bavil, za druhý za to, jak je. Je to první tank, na kterém jsem si vystřílel ty tři znaky. VN8, podle VBA Ricky mám nějaký 3000 něco, na tu tanku a celkově. Takže tak. Pro mě je to super stroj. A kdybych mu měl něco vytknout, tak mě fakt nic nenapadá. Přijde mi vyvážený, vzhledem k tomu prostě. No, fakt nic nenapadá. Tím se s vámi ločím.